Dobrý večer ještě jednou. Mám tu čest vás všechny pozdravit. Chci nejprve pogratulovat, pane předsedo, ke zvolením místopředsedům, ke zvolení všem členům výkonné rady, těm, kteří byli potvrzeni do orgánů Občanské demokratické strany. Myslím, že to byla rozhodující naše role dnes při dnešním kongresu, abychom mohli úspěšně pokračovat v naší cestě, která směřuje k volbám v roce 2020, tedy k těm volbám senátním a k volbám krajským a také v roce 2021 k volbám do poslanecké sněmovny. Já si také uvědomuji, že už je velmi pozdní hodina, chvilku jsem zvažovala, jestli ještě ta politická diskuze bude mít tu razanci, bude mít koho oslovit, je potřeba ještě vystoupit nebo ne. Nakonec si myslím, že ten kongres bez této části by nebyl úplný, že přece jenom má sloužit k tomu, aby když se vidíme a nevidíme se v takovém složení často, tak abychom si alespoň některé názory řekli, některé věci připomněli, v něčem se povzbudili a že i v tom spatřují smysl tedy toho našeho vystoupení v rámci téhle politické debaty. Já bych chtěla říci, že na jakékoliv vystoupení své, nejenom tady před kongresem, ale před občany v médiích, kdekoliv, tak vystupuji v takové trojjediné pozici. Vystupuji v ní jako občan, vystupuji v ní jako volič Občanské demokratické strany a vystupuji v ní jako člen reprezentant Občanské demokratické strany. A když se pokouším někdy rozdělit ty role, tak vždycky zjistím, že to nejde, že se mi to propojí do jednoho. Takže ty občanské postoje, které mám a které myslím, že sdílím ve valné většině s těmi, kteří nás volí, tak se vždycky nějak dotknou té mé role poslance nebo členky Občanské demokratické strany a musím hledat odpovědi na to, jak jako občan, když se mi něco nelíbí nebo cítím, že je něco špatně a mí spoluobčané to cítí taky, tak jak na to odpovím jako reprezentant politické strany. Myslím si, že to nejdůležitější a chci, abychom o tom mluvili, chci, abychom to zdůraznili, beru to jako své velké téma, pořád tím žiju. To nejdůležitější, co cítím, že se s naší zemí po 30 letech děje, je plíživý přechod od fungující lépe či hůře, ale zlepšující se demokracie, což jsme všichni doufali, že se bude dít po roce 1989, k takovému oligarchistickému systému. Ten tak jako zhoubný nádor, když napadne zdravý organismus, tak je schopen ho úplně zahubit, tak politický orgán, demokratický orgán je-li napaden prvkem, který já nazývám oligarchistický systém a říkám, že ho kolem sebe vidím a to riziko vidím, tak je schopen pohltit ten politický demokratický systém a smrtelně mu ublížit. Myslím, že nechci strašit, nechci tady vykládat, že jsme v nějaké bezvýchodné situaci, že nemáme šanci s věcmi pohnout, ale jsem přesvědčena, že jestli si máme vytknout něco před závorku, něco, co je opravdu důležité a co nesmíme ztratit ze zřetele, tak je to přesně ohrožení demokratického normálního provozu na všech úrovních České republice tím prorůstáním toho oligarchického systému, který samozřejmě stělesňuje Andrej Babiš a jeho bezhodnotová politika a ty stoupenci, kteří ho u moci drží a to je pro mě to nejvíc hořké, co musím zmínit, a to je role Komunistické strany Čech a Moravy, která po těch 30 letech se poprvé dostává ke skutečnému politickému vlivu. Je to otevřený politický vliv, jestliže se podíváme na vládu, která je koaliční, menšinová, složená z hnutí ANO a České strany sociálně demokratické, tak sociální demokraté tam hrají jenom takového, řekla bych, parťáka do počtu, ale ten, kdo tu hru píská, kdo určuje personální věci a do jisté míry rozhoduje i o otázkách programových, jsou zejména komunisté. A to já sleduji, vnímám to jako velkou prohru nás, kteří si představovali, že život po roce 89 už těmto silám žádnou příležitost nedá. Abych byla trochu konkrétnější, tak možná vraťme se společně do nedávné historie, abychom věděli, o čem mluvím, jak teda ti komunisté tu
politickou hru dnes v naší zemi pískají. Jak Andrej Babiš jim otevřel dveře, jak je pozval do toho politického salonu a jak spolu s nimi uskutečňuje jejich program. Byly tady zmíněny ty náhrady za církevní restituce, což byla skutečně podmínka toho, že komunisté budou držet Babišovu vládu u moci. Ty restituce prostě poslaneckou sněmovnou prosazeny byly a jsme šťastní, že ústavní soud, byli jsme svědky toho, že ústavní soud rozhodl o tom, jaká nehoráznost a zlodějna vlastně druhá v historii za bílého dne by se pod vlajkou komunistů uskutečnila. Chci připomenout také to, že komunisté v takových drobných věcech přinutili vládu Andreje Babiše, aby jim šel vstříc v rámci schvalování státního rozpočtu. Ne v nějakých megačíslech, nebo v nějakých velkých kapitolách, nebo v nějakých velkých záměrech, ale takových tím plíživým způsobem, kdy svou ideologii dostávají zase tam, kde ji měli před rokem 1989. A tak se stane, že například ten dnes už řeknu nechválně známý spolek bojovníků za svobodu, vedený panem plukovníkem Vodičkou, to je ten spolek, který dává čestná vyznamenání za dobrou práci Zdeňkovi Ondráčkovi, zvanému Mlátička, tak tento spolek dostává s podmínkou komunistů, že jinak rozpočet neschválí, státní rozpočet dostává příspěvek na svou činnost a na například na pamětní desku nebo na připomínku smrti Jana Palacha tento rozpočet peníze nenašel. Zkusme si to hodnotově porovnat. Zkusme si říct tedy, koho vláda plní hru a koho dostává na úroveň, kde jsme si mysleli, že už tam nebude. Je zde zřetelná snaha komunistů překročit i práh naší republiky. Teď zrovna v poslanecké sněmovně je opakovaně předkládán jejich návrh na to, aby byly zrušeny sankce a byly povolen dovoz pro výstavbu jaderné elektrárny v Iránu Búšehr. Na tento záměr výstavby elektrárny jsou uvaleny mezinárodní sankce z dobrých důvodů, protože ta hrozba je ohromná z této strany a přesto vláda Andreje Babiše nebyla schopna tento záměr zastavit. Já jsem upozorňována a přehledla jsem to, že už asi se dostávám na hranici časovou. Spokojím se tedy s tím, že vás pokusím přimět, abyste ve své mysli spolu se mnou zvažovali tuto otázku a naši roli, co musíme dělat jako první úkol, to znamená všechny síly, které máme nasadit k tomu, abychom zastavili toto prorůstání a vliv Andreje Babiše do naší země a abychom také byli schopni říct úplně jasně a zřetelně, že s mužem, který má takový obrovský střet zájmu, který je rizikem pro demokratickou zemi, takže nebudeme v budoucnu spolupracovat. Myslím si, že tohle to má zaznít, že to má být jedno z poselství našeho kongresu a já vám moc děkuji. Jsem ráda, že jsem se spolu s vámi mohla setkat. Děkuji také paní moderátorce, která to má dneska těžké a jsem ráda, že i mě vede k pokoře a k poslušnosti a doufám, že ještě prožijeme společně hezký zbytek tohoto kongresu. Děkuji vám. Děkujeme.